proč bych mám, já mal sdělovat všechny moje příjmy? Sorry, jako, vy sdělujete někomu příjmy? Nebo kdo tady sděluje příjmy za posledních 22 let? Co vám je vůbec do toho, jako? Mně se nikdo neptal na moje příjmy. Já jsem měl nedaňové příjmy a daňové přiznatelné příjmy mi stačily bohatě na nákup dluhopisů. Ty děláš prdele. Nastupuje nová síla. Její vítězství je na dosah. Tuto noc se země zabarví krví. Pochodujte, nechte nikoho naživu. Do války! Už nebude Úsvit lidstva. Koblihu, len tyto otravy musím vyřídit. No víte, ta ODS všechno po nás kopíruje, aj tak nemají šanci, že jo? Nemůžete přece volit skorumpovanou pravici. Dobrý den, poslední koblihy, proč máte to kyselé jabko od ODS skorumpované? Zahodit to jabko. Abyste s tím šel do hajzlu. Pojďte pro koblihu. Vy si to přehnal, nikdo nemůže být takhle blbej.